Zdravím všechny u novýho videa, jak už jste si asi všimli, tak po roce tady máme další Krampus video. Jo, a tohle budu mít na sobě celý video. Pokud jste se na tohle video celý rok těšili a bude se vám líbit, tak tady házejte lajky, odebírejte tenhle kanál, ať máme co nejdřív 300 000 odběratelů a jdeme se bát. Tohle to je, myslím, z Rakouska video. Tenhle rok jsem vám i napsala dokonce o to, ať mi pošlete vaše videa třeba, takže k tomu se hned taky dostaneme, ale nejprve zkoukneme třeba tohle video. Úplně random nějaký jsem dala a začíná. Máme za 3, 2, 1. Kde máme? Kde jsou? A už přibíhají, už běží, už jsou tady. Nazdár. Po roce se zase vidíme. Oh, jak mu svítí oči, to je mega cool. Je tomu taky. Zase mi napište dolů do komentáře, jestli tenhle rok jdete na Krampuse. Já jsem přemýšlela, že tenhle rok bych možná šla i já. Wow, ahoj, nazdár. Tak mi když tak můžete doporučit, kam bych měla zajet, protože zatím nevím úplně, ale říkala jsem si, že by to bylo fajn. Ten se tak pohupuje. Co to má v ruce? Jsem chtěla říct prskavý. Ne, on drží ten kouř. Aha. Wow, ježišmarja. To ten se objeví prostě z toho kouře, ani nevíte, odkud přišel. Jumpscare takovej. Ještě se tak rozehřívají. Ještě se rozehřívají, no. Teď někomu dal flákanec. Wow. Tohle je mega cool. Ještě jak šel, jak udělal tu pózu takhle, jako těma rukama. Já to neukážu na tom videu, protože nemám takový velký prostor, ale jak měl takhle úplně pařáty ruce. Začnu pouštět ty vaše videa. Emaliček, ahoj Anioli, zde ti posílám Krampus hezký zbytek dne, tobě taky. Tohle je děsivý Krampusové řádili v Ústí. Je to před 5 lety. Pouštíme. Děsivý, seš děsivej, jo? OK, čarodejnice dokonce tady s nima se připletla trošku. Připletla se mezi krampusáky. Vy nevidíte celý mé rohy, ta škoda. Já půjdu takhle níž. Se posunula židlí. Tentokrát tohle video vychází trošku dřív, než vyloženě chodí čerti, ale napište mi dolů do komentářů, co budete vy na čerty dělat. O ježiš, ne. Pane bože, o. Fuj, tak to bych úplně nechtěla, zrovna takhle být blízko. Čarodějnice se zapojuje dost, koukám. To vypadá jak z toho zmrazíka trošku, nepřipadá vám? Celkem jo. Wow, efekty. Já jsem jednou byla na Krampusech, nevím, jestli se vám to už někdy říkala, ale jednou jsem byla. Ale celkem bych tu atmosféru ráda zažila znova. Co dělá? Co děláš? Počkat, co říkala? Nešahy na mě. A on jenom, okay. Dobře. Pár vlásků mu zůstalo ještě na hlavě tady tomuhle krampusákovi. Ta čarodějnice se zapuje strašně. A dítě už začalo brečet. Pak tam byl ještě jeden odkaz a tohle je z Ústí nad Orlicí. Prostor před Zši bratří čapku se proměnil v peklo s krampusáky. A je to nějaká asi reportáž. Uhu, nějaký malý. Co budeš? Ty vado. Šířili děs a hrůzu. Ano, to je pravda. Teď ten, co mu je? Co ti je? Ten přelejzát, jo? Ty jo, ale jako snaží se to dítě vzít? To se mi nelíbí. Tohle už jako to vypadá hnusně. Ahoj, posílám odkaz na Krampus video od Davik Cek. Mluvám se, jestli říkám tvoje jméno špatně. Děkuju. A tohle to je z Německa, z Rakouska to tak vypadá. 2022, před rokem. Wow. No, tady jsou jiný. Tak jak nejsou ty zábrany, jako, dobře, jaj. Tak to je, víc podle mě jsou jako agresivní. To jako bolí dost, no, když koukám, jak se pak tvářili ty lidi. Ahoj. Jako, já nevím, vždycky jdou všichni, jako, do nohou, ale podívejte, jak mu to z toho tady padalo, koukejte. No, jako nešetří, nešetří s tím, když fakt mlátí. Ježiš, tahle ten dostal, pane bože, úplně vyskočil. Já to musí mít modřiny z toho ty lidi, fakt. Oh, pozor, to dítě, pane bože, já jsem úplně z vás lidí nervózně, tyhle vzali pod krkem, no super, super, úžasný. Ale jako směju se tomu, takže ještě to zvládaj. Tady aspoň lidi dostane něco dobrýho, no krása. A ve finále je tady Mikuláš, tak super. Ahoj Ani, posílám fotku do tvého videa, kdy jsme byli na Krampusácích v roce 2022. Těším se na tvé video, ahoj. Od Denisky Mrázkový, podíváme se, zamazala v obliče. Ten vypadá, ten je přímo z toho filmu, ne? Když jsme se bavili několikrát o tom filmu Krampus z roku 2015, myslím, že jsme minule, jsem se tomu nějak divila. Takovýhle přece byl úplně stejný, ne? To je on, vy jste viděli
reálného normálně krampusáka z toho filmu. Tak s ním bych si úplně nezahrávala, protože jestli jste viděli ten film, tak víte. A děkuju za poslání, Denisko. Dál tu mám e-mail od Samuel Snehota. Krampus Polná 2023. Počka, co? A jo, 2 dny naspátek, to je nový. Tyjo, my jsme ještě nikdy takhle nový neměli. Nebo nový, aktuální. Husovo náměstí Polná. Kde je Polná? Já si najdu, kde je Polná. Takže ty krampusáci už to? U Jihlavy, jestli to mám dobře. Ale tak oni už chodí, krampusáci lidi. A když to teď točím, tak je 22. listopadu. Takže tohleto... Počka, tam bylo 18. myslím, že už. To už začínají chodit hodně brzo, tyjo. Já myslela, že až někdy začátkem prosince, jako... Ježiš, pozor, tady tyhle malí, jsou agresivní. Tady máme jakýho týpka, nazdar. Ale ten je v pohodě, plácnul si. Tady jedou vytuněnou károu, no skvělý. To je úžasný, tyjo. Ty světýlka v oko. Ježiš, oni tam mají jakoby tělo přivázaný na tom. Jako fejkový, ale wow, ok. Anděl dokonce jede, má svoji káru. Krampusák to řídí, wow. To je dobrý, to je kreativní dost. Jako, když se podíváte na to auto, jak jsou tam ty pavouci ještě a takhle. Ježíš, anděl mám spát, drž se prosím. Jsou i hasiči nebo to? Ježíš, jumpscare. Ježíš, jak kouká, to je hrozný. Ale jako zajímavá maska. Ježíš Maria, fuj, tak vás bych se hoši bála asi nejvíc, popravdě. Ale nejsou jako tolik agresivní. To zároveň ceníme, ne? Kateřina Machová posílá. Ahoj Anny, miluju tvá videa a doufám, že vybereš to moje. Já se dívám dneska na všechny, takže ano. A teď koukám, ono je to stejný video, na který jsme se teď dívali. Každopádně děkuji ti moc taky za poslání. Jakub Olejár napsal: čau Anny, posílám videa o Krampusovi. Poslal si jich celkem dost, takže nevím, jestli všechny zkouknu, ale jdeme se podívat. Wow, ok, začínáme. Zajímavě, nazdar, kamaráde. Taky vám přijde, že jsou čím dál tím víc strašidelnější? Mě celkem jo. Nevím z jakého důvodu, ale tenhle rok mi přijde nějak, že jsou horší. Tady to je hnusný. Cože? To si děláš srandu, ten malý chlapeček tam? Přetočím jenom, protože to je mega zajímavý, jak on úplně, já se tě nebojím. Vůbec jako to neskoušej. Úplně tu otevřenou hubu strašivě. To je hodně dobrý. Nepřijdu mi nějak hrozně agresivní, což je pro mě dobře, protože jak jsme řešili vždycky v tady těch videí, tak dobrý, když nějaký to nedělají vůbec. Tady nějaký YouTube short ještě poslal. Wow. Ježiši. Co to sakra? A to je nějak jako postava jenom udělaná, ne? Asi jo, to vypadá jako, že je to fejkový, ale zároveň vypadá to dost jako realisticky. Teď máme další video, to je už před 10 lety v Rakousku. Krampus se to jmenuje. Tance je takový ty Fortnite tanečky, mi trošku přišlo, ale dobrý. Aspoň, že se taky oni zabaví a že tancujou. Jedu s váma. Co děláš? Ježiši, co to bylo? On prostě mu něco podal, jenom pojď sem, pojď sem. Bůh ví, co se dělo pak. Ježiš, nechtěla bych být kameraman. Paní odnesli. Co děláš tady tyhle? Ten si hraje na hada, ne? Nebo na něco. Víte, a ten kameraman dostává hrozně. Já bych nechtěla být kameraman jako při tomhletom, protože to je fakt nepříjemný. On musí chodit mezi nima, točí a oni se samozřejmě před ním předvádí, že jo? A ještě jako ho zmlátí? Ne, děkuju. Ne, děkuju. V Rakousku je to jiný kalibr, no. Já nevím, jestli třeba v Česku jsou trošku mírnější, ale vím, že se vždycky říkalo, že fakt jako v Rakousku je to úplně jiný level. Takže možný to je. Třeba zajedu někdy do Rakouska na krampusáky. Každopádně taková menší vsuvka, právě teď si můžete kupovat na anioleshop.cz náš merch Ghost Sisters. Je to opravdu málo kusů a když říkám málo, tak fakt myslím málo. Nemáme bohužel ani všechny velikosti, takže pokud si to chcete do Vánoc ještě koupit nebo pro někoho vánoční dárek, tak máte poslední příležitost. Protože už ho do konce roku nenaskladníme. A já děkuji všem, kdo si ho zakoupí. Další Kuba, Kuba Cukr. Ahoj Anny, posílám ti odkaz na Krampus video a rozhodně budu rád předtím, než na to budeš reagovat. A mě ve videu pozdrav, prosím, děkuji, tvůj fanoušek Kuba. Kubo, zdravím tě, ahoj. A jdeme se podívat, co si poslal. Čerti v Sokolově zablokovali centrum města. Ježíš Maria, chudák, dítě s čepičkou vánoční. Co si dělají to, srandu? Tak ten byl hodně agresivní na to dítě. OK, jak už ho tahá pryč. Dobrý, aspoň tam mají sekuretáky, který fakt jako pomáhají těm lidem. Tak jsem to asi zakřikla. Možná nakonec jsou i český agresivní. Samozřejmě já to nechci podporovat, ježišmarja. Takže krampusáci, jestli se na tohle někdo z vás dívá, nebuďte agresivní. Tak to bych ho bych se bránila, protože takhle mi rozcuchat účes. Vůbec. Wow, to je cool.
na kameramana zase, jo? Ohňostroj mají dokonce. Wow, tohle je cool. Tady bych se cítila jako main character. Jak to říkají vždycky lidi. Jo, to je tady tenhle ten, jak jsem o něm to říkala. Uj, to jsou nějaký elfové krampusáci. Trošku tak vypadá. Smrtka dokonce, jo. O ne, chudák dítě, pane bože. Vicky Veselá, podívejte se na video, jo, to mi poslá odkaz vyloženě. Jo, to je tohleto video, tak to jsme teď viděli. Děkuju ti, Vicky, za poslání. Marie Chalupová, podívejte se na video Čertě Sokolové zaboky. Tak to jsme teď taky viděli to video. Wow, vy se fakt jako shodujete v tomhle celkem, to je zajímavý. Moc ti děkuju. Aluška Farkašová, asi pravděpodobně. Je to creepy, když je to jen socha. Není to tamto, jak jsme to viděli? Jo, je to tamto, vy jste si normálně všichni shodli. To je krásný. A ještě se podíváme do komentářů v komunitě. Tam jste taky asi něco posílali. Hodně jste mi tam chválili můj outfit z minulého roku, což je tohle, co mám teď na sobě, takže za to moc děkuju. Tady je odkaz od Vilmy Forever Set. OK, pozor. To máme takhle jako Krampus. O, fuj, to není hezký. Santa, Krampusák, Santa, Krampusák. A přibližujou se, fuj, oni se přibližujou. Já jsem úplně mluvila divně teď. KV5301, sice to je short, ale dobrý. OK, to jsme neviděli ještě. To je hezky ještě, jak je to tam zasněžený, takhle když chodí, oni chodí na lyžaře. Tak to je dobrý. Tam před nima moc neutečou. Wow, ježiš, chudák. No, dobře. Někdy až divně na ty lidi šahají, ale v pohodě. OK, jo, byl to short, ale to se mi líbilo, protože je to úplně v jiném prostředí, než na co jsme zvyklí v uvozovkách, na co se většinou díváme, takže děkuju za poslání. Děkuju všem teda, co se zapojili a my se zkusíme podívat na nějaký další ještě videa. Každopádně dneska zdravím Zuzanku Barunku za to, že má zapí mé notifikace, moc si za to děkuju a půjdu si ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Video z roku 2019 a je to v Rakousku, takže si myslím, že budeme mít bo zábavu postaráno. Fuj, ten s tím jazykem jak takhle dělá hlavou. Má záškuby nějaký. O, tamhle už no. Ježišmarja, hlavně ať nespadne ten tak jako skákal sem tam. Ten malý je taky dost agresivní. No, začínají být celkem dost agresivní. Samozřejmě Rakousko, že jo? To tyhle tři chudáci ty tam dostávají hrozně. Dělala, nebylo to tak jako dobrý. Přijde další a řekne, nebylo to dobrý? Fuj. To vypadá hrozně. Jo, tyhle ty tři, proč furt dostávají tam? To byl tam ten, jak jsem o něm se bavila, že přijde a řekne, bylo to slabý? Já vám ukážu. Wow. To bylo slyšet, to byla... Oh, ježiš. Ta paní se bránila. O ne, ježiši, ten dostal hrozně, nebyl tam už předtím, ale on si vyloženě o to říká, no, takže oni po něm jdou, no, ale aspoň na ty děti jsou celkem hodný, sice jim stáhli čepici teda teď, ale to nechápu, proč tam pořád, ježišmarja, běhaj. Toho vytáhli úplně z ničeho nic. Teď jsem našla nějaký video z roku 2022 a vypadá to podle toho, co je tam napsaný, bambíny, že to je italsky. Z Itálie jsme ještě neviděli, takže jsem na to zvědavá, ještě když je to minulý rok. Ten pejsek tam, ježiš, chudáček, on utíká. Ne, viděli jste ho? Chudák. To bych ho tam ani nebrala, pejska. Ježiši, jak dělá na to dítě takhle? Tyjo, bude mít z toho trauma. Já si myslím, že hodně dětí z toho má trauma. Jak ukazujou? Proč ukazuješ? A teď chudák. Chudák. On ještě ten jeho... Tady. Ten druhý brácha, ten je odvážný, ten ho odhání. Ježišmarja. Kde ses vzal tady? Jsem úplně jumpscare. Oni mají motorovou pilu, to se mi nelíbí. Jakmile je v tom motorová pila? Nope. Ne. A tverk. Get it. OK, tak ne, teď si leze po čtyřech, cože? Jo, v Itálii to je jiný, no. Já nevím. Ani nevím, jestli to fakt v Itálii, ale vypadá to tak, jako podle toho, co tam bylo napsané. Teď ten rád leze po zemi. Tak tady máme další z roku 2022, pravděpodobně zase z Rakouska to vypadá. Možná, nevím, fakt už netuším, ale dobrý. Wow, krampusáci mezi sebou dokonce, fajty nějaký. Jak je tam strašně moc toho kouře, tak je to o to víc jako scary, podle mě. Ale
jako bitka mezi krampusákama, to nikdy neomrzí. Tady se zase chytají, pozor, budou fajty. Nebo nebudou? Tak co? Teď se rozjeli. Pozor, tyhle ty mají mezi sebou nějaký beef, jak se říká. Nějak se nemusí asi, hoši. Wow, tak teď se rozjíždí. Pane bože, tak to už jsme tady dlouho neměli. Už je to tady zase. Pozor, ty se rozjíždí dost. Kameraman pomalu neví, koho dřív natáčet. Wow. OK. Že tady to chtěl podlesne, nebo co tam dělá. No dobrý. Nic lidi, myslím si, že na tomhle obliči bychom mohli skončit. Já doufám, že jste si tohle video užili jako každý rok. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, ať vím, že příští rok mám udělat to samý. A já se na vás budu těšit zase příště.